just want to be good. People just want to keep it simple, yeah. But everything was balanced on a knife. Nezastavujeme, jedeme dál s hudebními večery na Benediktu. Kašli na budoucnost, zapomeň na minulost a užij si to teď. Jako když nastydlý Pavarotti na svatbě po půlnoci huláká s Tomem Waitsem americké evergreeny, tak si budete připadat na koncertech tria Three for Silver. Doma jsou v 2milionovém Portlandu ve státě Oregon, kde 33% obyvatel je neameričanů, Asiati, Indiáni, Černoši nebo Hispánci. Dělníci z Loděnic, tvrďáci v Martenskách, hazard, prostituce a atmosféra malého města se odrazila v jejich muzice. Autorská směs folku, blues, country, kalypsa a hospodských halekaček, vyladěná ročně na 200 koncertů v Americe a Evropě. 3 sóloví zpěváci, 3 akustické nástroje a fenomenální aranžmá. Parta bezstarostných volnomyšlenkářů hraje muziku bez hranic, kterou nestrčíte do žádné škatulky. Pasuje na slavnostní ceremoniál, k táboráku, na motorkářský festival i na mejdan. Three for Silver nemají kytaru, klávesy ani bubeníka, ale tahací harmoniku a kontrabas vyrobený z plechové vany. Muzikanty nezajímá nic jiného než dnešní publikum. Každý koncert je unikát a magnetický zážitek. Tak neseďte doma u telky, ale přijďte si vychutnat jedinečnou atmosféru na Benedikt v pondělí 9. března, kde na vás od 19 hodin čekají Three for Silver.